Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Socrato.cz, webináře klíčových životních dovedností. Tento rozhovor je do jisté míry jiný než všechny ostatní. Pavel Vosoba je zkušený a moudrý chlap, který se pořád učí, zdokonaluje a zlepšuje. Napsal 2 romány a právě píše 3. Původně je podnikatel, který má za sebou velké developerské projekty, až vybudoval firmu, která pomáhá řídit ostatní společnosti, řeší generační předávání, exit startupů a další složité okamžiky v existenci jinak pěkně fungujících projektů. Dnes už je spíš mentor a coach, který velmi zajímavým způsobem pohlíží na svět, a to nejenom na ten podnikatelský. A teď jsme u té výjimečnosti dnešního setkání. S naším natáčením souhlasil jen pod podmínkou, že se kdykoliv může ptát stejně jako já. Že to tedy bude skutečný oboustranný rozhovor, kde si 2 lidé spolu povídají. Tak jo, bylo to pro mě velmi zajímavé a poučné a vy si teď můžete poslechnout, k čemu jsme společně došli. A než spustím povídání, chci ještě poděkovat všem, co mě podporují na Hero Hero, a zvu vás k debatě pod rozhovorem. Mě, jako Petře, u tebe zajímá, že máš široký záběr. Mm-hmm. Vidím, že k tobě přichází lidi opravdu od špičkových sportovců přes filozofy, jo, přes techniky, přes odborníky, a všechny ty rozhovory výborně zvládáš. Ale nicméně říkám si, že ty už seš tak dobrý, že by se mi u tebe líbilo určitý jako vyšší zacílení. Jo? Že tohle je tvoje profese, a mně se líbí, když ty lidi v profesi jakoby pomalinku v něčem se víc, když to řeknu, vorámujou, nebo ne, že by se nechal úplně jako zašablonovat, ale že ten směr u tebe, jestli ho cítíš, nebo jestli ti to zatím všechno takhle vyhovuje. Jo. Z hurta si začal. Odpovím. Nestrácejme čas. Super. Já mám pocit, že se to teďka děje. Mně je 51 a do té 50 jsem dělal strašlivě moc věcí. A vlastně, když mi lidi říkali, kdo vy teda jste, co je vaše práce, tak jsem neměl úplně snadný, abych to přesně byl schopen říct. A měl jsem obrovskou kliku, že v tom 50. roce jsem došel na Jižní pól, kam jsem chtěl, a na Mount Winson, jako na Antarktidě, což byl takový můj jako veliký sen. A dostudoval jsem doktorát na sociologii. A mě ty věci docvakly. Já jsem ztratil nějaký egomotor, nebo jestli egomotor, nějakou část touhy mermomocí být v tom poláru a dělat tam výkony. Já teď, když tam jsem, tak mi to dělá mnohem víc radost, že tam jsem. A jestli někam půjdu nebo nepůjdu, to jako uvidím. A i nemám teďka nutnost organizovat nějakou výpravu, že bych něco velikého přešel. Tam to naštěstí tak jako srovnalo. A ta sociologie mě to krásně propojila, že jsem si řekl, to je mě vlastně úplně nejblíž. Že já vlastně celý život, co dělám, takže chci potkávat lidi, povídat si s lidma a skrz ně začít chápat, co na tom světě jsem já i jak my lidi na tom světě fungujeme. A tak mě to teď posouvá tím směrem, kde i začínám mít větší radost z toho, když těch věcí je míň, ale mají, jako bych řekl, takový jako větší směrování nebo větší zacílení. A tak si myslím, že teď se to děje. Otázka je, co by na to řekla moje žena, která mě zná 16 let v manželství a pak předtím, když jsme spolu chodili v tom velikém rauši toho tempa, kde já mám pocit, jak se to nádherně všechno sklíňuje, a ona by to možná rozporovala. To je jako ještě jiná věc. Ještě s dovolením bych ještě tomu dodal, že 2 roky zpátky jsme měli v kině premiéru filmu Civilizace, dobrá zpráva o konci světa, co jsem dělal s Mirkem Bártou. A jeden kritik napsal, že nenávidí, když 50-letí muži mají pocit, že potřebují sdělit světu, na co přišli. A já jsem si řekl, děkuju, tak to je. Já mám pocit, že jsem na něco přišel. Přece jenom jako 25-30 let cestování po světě si fakt myslím, že jako jiná zkušenost, když bude do 30 let dělat takovýhle stoly, tak něco ví o dřevě a o materiálech, co jiní neví. A řekl, a já to chci říkat. Netvrdím, že se mnou musí ostatní souhlasit, až si v pohodě řeknou, že jim to připadá jako blábol, ale že mě dává smysl některé ty věci dávat i do souvislostí. Takže jako pomaloučku se ve mně budí potřeba čas od času se jenom tak jako ze své nějaké zkušenosti nebo odbornosti k něčemu vyjádřit. Mně se to hrozně líbí, a mně se to líbí z jednoho momentu, že tobě přestává jak si to ego říkat, hele,
ohlížej se na ty ostatní, co by na to řekli. Tím, že už jsi opravdu z hlediska toho výkonu něco dokázal, tak mně připadá, že teď prostě něco řeknu a jak se k tomu zatváříte, je na vás a jestli to budete kritizovat, nebo jestli se vám to bude líbit, jestli si z toho něco vezmete. Jo, a to je zajímavé, protože mezi tím 40. 50. věkem, já mám asi těch 30 let tu zkušenost, tak mezi tím 40. 50. věkem se tohleto u mnoha lidí děje. Bohužel ne u všech. Jo, že si uvědomují, že něco v dobrým dokázali, tím pádem to ego se jako ukotví, ono se uvolní a najednou si ten člověk uvědomí, dobře, postavil jsem dům, udělal jsem tohle, tak teď bych mohl udělat něco zase víc pro ty druhý i třeba jim něco předat. A už to není v rámci toho. Je to tak, jo? Cítíš určitě to? Ano, cítím a ještě tomu jako přidám, že si myslím, že spousta lidí právě kolem té 40 splní úkoly, které přijali za své od dětství nebo od nějakých svých mentorů, vzorů, ideálů a strašně moc lidí zažije najednou, tak je to hotový a já nemám radost. Je to hotový a já nejsem šťastný. Dokonce já jsem někde, kde jsem být vůbec nechtěl. A že toto je podle mě v pozadí jako toho slavného krize středního věku, že člověk splní úkoly a teď tady se mi nelíbí. Já jsem hrozně rád, že to říkáš, protože já už si připadám jako takový mentor, který to opakuje do nekonečna. Mně se to u těch lidí stává taky. A minulý týden se mi to stalo když to řeknu, takového obchodního kamaráda, který mu je 62, jo. On se potápěl ke všemu, čemu jezdil po světě, všechno se mu líbilo, jo, a najednou samozřejmě asi to potápění a všechno způsobilo, že teda srdeční problémy, klouby, svaly, všechno, a teď tam seděl a říká, hele, prázdnota. Úplná prázdnota, mám peníze, jo, prodal firmu, nemůžu se moc hejbat, už ze všeho jsem odešel, dneska už mi ani nikdo nechce, nevím, co budu dělat. A teď v těch 62 nastupuje ta prázdnota. A to je hrozný. No, není to sranda, takhle, hrozný. Furt si myslím, že 62 to je řešitelný, ale není to sranda, ani náhodou to není jedno. Co se mi poslední dobou děje, protože já mám maminku, který je 92. A u ní je ta prázdnota prostě nejprázdnovatější. A to ještě u ní jí zůstalo, myslí to, takže ona si ty věci normálně pamatuje, má žádný problémy, že by to bylo s pamětí nebo něčím, přijímá ty věci. Ale samozřejmě ten organismus si dovoluje strašně málo věcí a ona hlavně chodila, byla na zahrádce, byla jakoby aktivní. Ale to, co já dneska vidím a zpětně, ona mě v tom rozdíl pomáhá, kdy říkám, ty brďo, v 92 ti musí zůstat aspoň energie, ta mentální na to, že pořád ještě někam směřuju, že to ještě i do konce toho života má smysl. Jo? A tam je to jenom o nudě. A tohle výbornou věc říkal Miroslav Zikmund. Umřel v nedožitých krátce 103 letech téměř. A bylo mu třeba 95, kdy jsem se s ním začal bavit o smrti. Nebo 92 mohlo být. On se tak zarazil a říkal, víte Petře, že to je poprvé, když si s někým povídám o své smrti. Říkám, Mirku, to si děláte, já si nevěřím tomu. On říkal, já jsem pořád měl tolik práce, že jsem neměl čas. A teď jak povídáte, a fakt jsme si hodinu, dvě jsme si o tom povídali, jak k tomu člověk dojde a podobně. A přitom si myslím, že Miroslav Zikmund byl jako moudrý chlap vzácně vyváženého tempa. Že to jeho pracovní tempo nebyl úprk od života, ale že to bylo jako spokojené naplnění života. Tak on říkal, víte Petře, já si totiž za to stojím. Já když něco nevím, tak já si to dohledám. Já když něco chci, tak prostě si naplánuji, kdy si to splním nebo kdy se vydám tím směrem. A říkal, a já si myslím, že tam člověk začíná stárnout jako umírat. Že tam, když už si řeknu, a tak pro mě už to je jedno. A tak co já, tak já už prostě tady budu. Takže v tu chvíli začne vypínat, člověk sám sobě začne vypínat svůj život. Jako kdybych přišel ke svým generátorům a takhle začal zhazovat ty jističe a říkal, tak už to dojedeme jenom tady na ten spodní. Jako. To je dobrý, děkuju, na to se budu muset soustředit asi taky. Jo. Mě ti to hrozně podnítilo, na to se chci zeptat, protože já se vracím zpátky k těm mladým, kde vidím, že
říkáš to sdělení, jim sdělit, hele, když ty teďka jako mladej nebudeš přemýšlet a nenaučíš se pracovat s nějakým naplňováním, jo? S nějakou vlastní životní kotvou. Jo? Já nemám rád slovo moc poslání, to je takový poslání, ale životní kotvou, najít ten, jakoby ten směr, to, že pochopím tu svoji osobnost, tak to se ti může těch 50 vymstít, protože když to budeš hledat 50, tak to třeba nenajdeš, anebo se toho budeš bát. Že zda lidi se toho bojí a pořád jako adrenalín, sporty, aktivita, jakoby furt něco dělat, hlavně najednou nebejt sám. A teď mi řekni, já vlastně s těma lidma pracuju teďka poslední dobou novým způsobem a je to takový zajímavá metoda, že s nima hledám takový ty záblesky toho, kdy si člověk uvědomí sám sebe, jo, od malička, kdy. A on se k tomu může zpětně dostat. Já pak řeknu ještě tu myšlenku, že teď jsem si vědomej něčeho, je to takový nějaký záblesk, aha, tohle jsem ve skutečnosti já, pak se to rychle zavře, protože ty ostatní něco očekávají a teď tohle. Ale je to nějaký záblesk, ke kterému se ten člověk třeba vrací nebo může vrátit. Jo? Protože často opravdu se i v těch koučencích chytám drobností, protože ty lidi opravdu to přikryli tolika nánosema, jo? Že to, než to odkryješ, tak to trvá klidně rok, dva. Jo? A ty si opravdu, nevím, jestli vědomě nebo nevědomě, ale začal si jakoby cestovat, dělal si tyhle výpravy, jo, to je všechno dobrodružný, tak to samozřejmě spousta lidí obdivuje. Máš nějaký takový ty jedna, dva, takový ty silný momenty, kdy jsi říkal, jo, tak tohle to vím vědomě, že to bude ta cesta? Já na to téma mám takovou přednášku, takže já vlastně snažím, aha, jako, abych neutekl k těm, k těm už jako opakovaným tématům, ale abych si to jako zrevidoval. Jo. Já si pamatuju ne tak tu situaci, jako moje duševní rozpoložení jako malej kluk, kdy jsem tisíckrát slyšel ve svým okolí od dospělých, užij si teďka to dětství, je v pohodě, a až budeš velký, tak už to skončí, protože musíš chodit do práce a chlapče je hotovo. Tak jsem jednak strašně nesouhlasil s tím, že dětství je jednoduchý. Já jsem říkal, ty, to je tak těžký chodit do školy, potkávat ty jiný děcka, teď z nich nějak obstát. Jako, ve mně jelo všechno jako na 150%, nebo co to mohlo, abych tak jako to dával. A ještě jsem si říkal, tak já budu hledat, jestli je možný najít činnost, která by mě živila a nebyla by to práce. Já jsem to měl pojmenovat, takže práce je to, co nebá. A že tím pádem, když dělám to, co jako mě baví, takže to jako není práce a mohlo by mě to živit. A potom jsem v 15, v 16 s kamarádem založil kapelu, to bylo ještě za Komoušů, a my jsme za nějaký koncert dostali od Městského kulturního střediska Brno 199 korun. A já jsem si řekl, jde to. Budu bohatý a budu muzikant. To byla minulá, já jsem, jako nejsem zdaleka tak dobrý muzikant, abych se tím mohl nějak jako radostně a spokojeně živit, ale co je hrozně důležitý, že jsem zjistil, že to musí jít nějak spojit. A říkal jsem si, a musím rychle to hledat, protože na to nebude čas věčně. Jako na to hledání, co, kde se mi spojí to živení. A to si uvědomil těch 15, těch 6. Tohle to rozhodnutí, to bylo třeba, mě mohlo být 6 let. Jo. Jako normálně malej kluk, kde jsem řekl, prostě tak tuhle práci, jak říkáte, vydělat nechci. A mám to dokonce doteď, že normálně já třeba, když jedu někam točit, nebo když mám den, kdy takhle točím rozhovory, který mě strašně baví, tak já jdu domů jako s výčitkama, jako kdyby šel z hospody. Jo, že já si musím normálně vědomě říct, jako, vole, pracoval jsi, živí to tebe, je to rodinu, tak je to v pořádku. Jako. A já tam jdu, jako, že si říkám, já jsem se celý den bavil a holky tady museli, já nevím, uklízet, učit se do školy, prostě něco chystat. A musím si to přenastavovat jako zpátky. A toto i považuji za jedno z největších vítězství vlastně mýho života. Hele, moc za to děkuju, protože já si to uvědomuji u víc lidí, jo, a uvědomuji si to u sebe a díky těm lidem se dostávám i já zpátky do toho dětství. No a pro mě třeba podobná situace nastala ve třetí třídě, kdy já jsem stál frontu na oběd a tehdy jsme museli mít
hliníkový příbory sebou, jsme měli každý sám, musel se ho umějit a z domu ho přinést. A stáli jsme, no a tam byla paní, teda soudružka, učitelka, která kontrolovala ty děti, jestli mají ty příbory čistý. No a teď ten kamarád za mnou, ten příbor samozřejmě strašně rychle se snažil nějakým hadříkem, tehdy jsme nic jiného neměli, to je jako by očí, takže kluci ve třetí třídě, aby něco měli. No a ona k němu přišla a teď samozřejmě na celou tu jídelnu, kde to bylo zvykem, ty čuně, to si dovolíš takhle, teď se ti budou všichni smát a co tady děláš? A teď samozřejmě všichni děti se jako vybotáčeli, někdo se smál, někdo měl strach, protože taky má špinavý ten. A já jsem se taky jakoby otočil a nevěděl jsem teda, jestli jsem to nedostanu ještě zpátky ke mně. A teď ona mi vzala ten obličej, otočila ho k němu, můj obličej, a říkala, podívej, jak se ti směje, no směj se. A v tu chvíli, to byl strašně silný okamžik, já místo toho, samozřejmě to první, na té první úrovni bylo se vzepřít, protože jsem byl hajzlík, tak to bylo se vzepřít. Ale ten druhý okamžik, já jsem pomalinku otočil tu hlavu na ní a teď se ti mi stala neuvěřitelná věc. Já jsem ucítil všechny její pocity. Já dokonce jsem se najednou ocitl chvíli v situaci, kdy teda ty její hedvábné šatičky, které všude prostě přečuhovaly, protože to bylo malý, ty rohové paty, které byly na krásných drobňoučkých botičkách, jo, a kdy nahoře ta helma těch udrlinek, to se tedy nosilo, tak já jsem se tedy ucítil, jo, a první okamžik jsem se začal strašně smát, jo, protože jsem si najednou uvědomil, že všechno je to k smíchu, no ale teď uvnitř jsem ucítil, takže to byla první vrstva. Ale ona nějaký to, jí to nedalo, že jí to pochopila, tak mě pustila do druhé vrstvy a tam byl z její strany nějaký strach a úzkost, až jakoby pocit takový beznadějnosti. Já to tehdy neuměl vyjádřit. Jo. A mě to tak šokovalo, tak jako fascinovalo, že ty vlastně můžeš do toho člověka vstoupit. A od té chvíle mě to začalo neskutečně bavit. Takže já jako malý kluk, vždycky, když jsem se na někoho kouknul, tak jsem si ho vlastně začal představovat, že sedím na tom místě, co on asi myslí. Jo, a tohle byl jako první životní impuls, který jsem o 50 let později vlastně pochopil a teď bych nechtěl použít taky to zprostý slovo, ale použiju, že to sedí. Ty vole, teď tohle je to, co tě živí dneska. Jo, tak jenom se k tomu vracím, že tohle jsou ty záblesky. Jo. Tohle je výborné, já jsem se tě chtěl zeptat, co tě to popadlo bezprostředně po revoluci založit jako poradenskou firmu? A tady to muselo být opřený o tuhle zkušenost, protože jsem říkal, kdo mohl v 90. radit? Jako, teď jsme nikdo nevěděli, kam to jako všechno pojede. Tady musím říct, že jsem nebyl ten, kdo to aktivně to, ale přidal jsem se k tomu, protože mě baví nové věci. To byla docentka Umlaufová, která tehdy jezdila do zahraničí a viděla nějaký poradenské firmy. Jo? A my jsme se k ní s Luďkem Pfeifferem jakoby přidali, jestli nás vezme do party. A ona nás teda vzala, obrovsky jsme se od ní naučili. Já jsem se od ní naučil trošku ženský myšlení, když ona měla tak jako na hraně, jo, mezi ženským a mužským, že někdy používala ženský a někdy to mužský. A ona s tím přišla. No a my jsme jako samozřejmě mladí kluci do toho šli hlavou. A to bylo skvělý, protože tam opravdu se potkáváš s charakterama těch lidí. A bylo zajímavý, teď když už to vemu s odstupem, jak se ti velcí manažeři a ty podnikatelé, jak se vyvíjeli od těch 90. let až dneska. Jo? To je úplně neuvěřitelný v jiný rovině, jo. Tehdy to byly opravdu bosové, jo? Kdy člověk měl strach. Jo? Já si vzpomínám ještě taky za komunismu. Já jsem si nenápadně z těch lidí hrozně dělal rád legraci. A
Skončil jsem vysokou školu, to bylo v Rusku, a vrátil jsem se a měl jsem asi kolik, 2 měsíce, pak jsem měl jít na vojnu, jo. A přihlásil jsem se, že jsem byl stavař původně, jsem se přihlásil do vojenských staveb a tam byla paní na personálním. No a já jsem otevřel tu občanku a tam nebyla ani střední škola, ani vysoká. A ona říká, co jste vystudoval, jo? A zase to byla ta paní kolem tý 50. A to už jsem si vzpomněl na tu třetí třídu, takže okamžitě jsem řekl to a tak říkám, no víte, já jsem zkoušel studovat gymnázium, tam jsem ho nedostudoval a tak jsem se tak různě potloukal, já jsem ve skladu a dělal jsem tady a tady, no a ona říká, no ale tak a co chcete dělat na té stavbě? Já říkám, já chci dělat normální stavebního dělníka, já se to naučím, jo, já budu dělat cokoliv, jo. A tak mě poslala, vedle byl generální ředitel, furt jí to jako nedalo, tak říkala, pane generální, tady máme takového člověka, nemá vystudováno, já vím, že potřebujeme lidi na stavbách, ale mně se to nějak nezdá. Tak říkala, pojď dál, jo, tak pojď dál. Jo. Šel dál a já mu říkám, že on svou vysokou školu. A to bylo krásný, že ona z něj měla obrovský strach a on se začal hrozně smát. Takže tam jsem měl fakt velký strach z těch bosů a taky ten respekt, ale postupně se to začalo měnit. Jo. Dneska ty lidi jsou úplně jinde. Můžu si teďka otázkou šáhnout po tvých zkušenostech? To je úplně taková jedna věc. Já jsem přesvědčený, tak jako co jsem v tom životě zažil, že vlastně tvrdost není odrazem síly. Že takový ti šéfové, co zvou a ulákají, takže v sobě prostě mají tu slabost a úzkost, jako měla tehdy ta učitelka, která ti otočila tu hlavu. A že vlastně teďka už ve svém věku to mám, že když jsem u toho, že někdo začne ulákat, tak si říkám, čeho se bojíš? Čeho se bojíš? Co se ti teďka děje? Co teď máš zraněný? Jakože se mi to tam přepne. A co si o tomhle myslíš? Co ukazuje tvoje zkušenost? Že ty lidi potkáš, ty s nimi na tyhle místa chodí. První, co mě napadne, tohle může být zatím ono u toho každého člověka a to vlastně ta zkušenost mi říká, že ty lidi jsou mnohovrstevnatý. Já nevím, jak ti to mám říct, ale jo. Když odkrýváš ty věci, tak oni se zatím objevuje tolik různých jakoby věcí, které tam nacházíš, že já sám prostě zírám. Jo. Většinou je to propojený s osobním životem. Jo, určitě bych nenavazoval hned na dětství, že všichni začnou tím, no to jste si prožil v dětství a tak. To jako všechno se tam kombinuje. Jo, a u těch lidí, ty co jakoby řvou, tak ano, tohle tam sice může být, ale může tam být taky bezradnost často. Uh-huh. Jo, a teď, když mluvím o tom strachu, tak tam je obava z toho, že ty ostatní poznají, že on si neví rady trošku. Uh-huh. Jo, a potřebuje teda řvát. Jo, a to je jedna. Ale druhá, která se dneska objevuje daleko víc, jo, a to je prakticky dneska asi nejhorší, proč jsou ty lidi pořád naštvaný a jsou tak cholerický a dva řidiči okamžitě na sebe řvou, mm-hmm. Tak to je ale obrovský permanentní nedostatek energie. Jo. Jako lidi řvou, když nemají dostatek energie. Oni jsou prostě permanentně vyčerpaný. Uh-huh. A když jsi vyčerpaný, tak nemáš s tím druhým trpělivost. Jo? Hele, v krámě prodavačka, když to vidím, že je vyčerpaná, unavená, tak těm odsekne a nevíš proč a zkazí tě náladu na celý den. Jo? Ale v momentě, kdy ona je vyspalá, kde je v pohodě, kde je všechno v pohodě, tak bude milá. A ten rozdíl, ty rozdíly jsou obrovský. Hele, to je nahoru dolů u stejného člověka. Jo? A to by mě zajímalo, když sem přicházejí ty lidi za tebou, jestli ty vnímáš z nich nějak energii a jak vlastně během toho dialogu, jestli taky vnímáš to, že někdo skutečně si pomohl tvojí energii, někdo ji ze sebe vydal, někdo ji ze sebe stříká. Jak vnímáš tohleto? Taky to zažíváš určitě. Určitě jo. Ta komunikace je výměna energií. Takhle to je. Mm. Zažil jsem na Maledivách oklikou, ale dostanu se k tomu. Jo, jo, ne. Přes Maledivy to myslím. Na Maledivách jsem zažil, kdy jsme museli nocovat na jednom ostrově, kde prostě domorodým ostrově, kde kvůli špatnému počasí jsme nemohli plout dál, tak nám jsme vyjednali, kapitán vyjednal povolení se starostou toho ostrova.
tam teda můžeme přenocovat, tak si nás rozebrali místní a šel jsem prostě spát do místního domku a ti místní mluvili jenom divehy, já jsem jako se svýma jazykama tam nechytal, tak jsme skončili, že jsem na ně mluvil česky, oni na mě divehy, všichni jsme se řechtali a všichni jsme se domluvili. Dobře, tam šlo očekávat, jaký asi já mám potřeby, jak oni asi mají nabouraný ten večer, tak když mluvíme o jídle, o spaní, o vstávání, o snídaní, tak to jsou témata, které se dali čekat. A my jsme vlastně byli schopni se normálně domluvat svýma jazykama. Děcka kolem nás, ty z toho byli úplně uvytržení, malý tam běhala drobotina, ale i my dospělí jsme jako s takovým jako, fakt jako nahlas jsme se řechtali, ale překvapili jsme po sobě, koukali jako fakt si rozumíme, fakt to jde a zažili jsme to. A od té doby, i když potkám nějaký Indiány v Amazonii nebo někde, prostě tak začnu česky a smích a porozumění, to se tam vždycky spíná. A je to prostě fakt o výměně energii. A když dělám rozhovory s lidma vyloženě jako pro houseboat, to se totiž taky mění, jak ses mě na začátku ptal. Dřív to bývalo, že jsem měl pocit, že vlastně já ten rozhovor mám nakrmit svojí energií. Já ji tam mám jako vnést tu energii, abych tomu člověku vytvořil jako bezpečný rámec, bezpečný prostor, aby cítil, že ho nechci urazit, nachytat na hruškách, že mě fakt zajímá, proto jsem si ho pozval, protože mě zajímá ten člověk. A teďka se mi to postupně stahuje, že si říkám, to je úplně blbě, já toho člověka nechci zalít svojí energií, já mu nabídnu. A teď pojďme spolu. A já akceptuji moji zodpovědnost za ten rozhovor a za můj pořad i k tomu hostovi, i k divákům a posluchačům. Takže jako jsem ten, kdo by tady měl vytvářet jakousi jistotu a bezpečí, ale říkám si, pojďme to udělat spolu. Takže já do těch rozhovorů víc a víc chodím v uvozovkách nepřipraven. Jo, jestli ještě do toho můžu vložit, na polárních výpravách, které miluju, se mi hrozně líbí to, že se na ně nikdy nenachystáš. Můžeš mít natrénováno, můžeš mít naotužováno, můžeš mít parádní výbavu. Vždycky se stane něco, co jsi nečekal a nechtěl. A není varianta, než že si s tím nějak poradíš. Prostě tam nikomu nezavoláš, nikoho nesprdneš, prostě musíš něco udělat. A to je. Ta krása je v tom, že já tam vlastně vyrážím, já tomu říkám mít otevřený dveře pro prozřetelnost. Jo? I při tvorbě, i při čemkoliv, když píšu knížku, vždycky říkám, musím mít otevřený dveře nebo okno pro prozřetelnost. A na té cestě to tak je taky. Já tam vyrážím s důvěrou, že to zvládnu. A říkám si někdy i fakt, když je škalý počasí, tak říkám, tak pojď, tak ještě zafoukej, ještě ukáž, jak to spolu dáme. A fakt tohle si povídám s příhrým kopcem. Ty jo, ty jsi dlouhej, jsem myslel, že to dáme dřív. A takhle podobně to vnímám i rozhovor, že vlastně já jdu s tím, že se snažím jako co nejvíc dát prostor tomu, pojď, buď co jsi, buď osobou, buď, a někam nás to oba dovede. A já teď v tuto chvíli doopravdy nevím, jak náš rozhovor skončí, ale stojí mi za to, že se spolu takhle bavíme. A to si myslím, že to je důležitý. Že když se tam toto vkládá, tak ono se to pak lepí jako plástev u včel nebo medu prostě. Mně se to hrozně líbí, že si přijal tenhle ten způsob, jo, protože mně je to velice příjemný. A já tam mám jednu otázku na tebe, se kterou se často potýkám, a to je, a ty jsi to musel extrémně zažít. Pocit, jo, když se všechno začne hroutit, a jak ty říkáš, máš tam pro tu prozřetelnost, zažil jsi někdy pocit beznaděje, kdy jsi říkal, a teď už teda jsem úplně na dně a ta beznaděje, ta úplně ta hluboká nějaká, protože to ty dobrodružství, na které jsi vydával, to si toho to přímo říkalo? Já si myslím, že ne. Jednak se nechci vytahovat, jakože to byla úplně beznaděje, já jsem se z ní vysekal. A druhák, a teď ale zase říkám, jak to cítím a tak to bude znít jako třeba neupřímně, nevím. Ale já jsem v jistou fázi kolem té 40 získal pocit, když jsem se podíval na ten život zpátky, že všechno, co se mi stalo, mi k něčemu bylo. A tak jsem nějak jako mám takovej dojem jako srovnaný s tím, že když se to děje, tak je to dobře. Jo, že já fakt jako není to ezoterika, není to napojení na sféry a ani zenové om, jo. Je to prostě, že když se jako něco podělává a já jsem utahanej, jsem nervózní, jo, všechny ty projevy to nese, tak si snažím u toho vždycky říkat, proč mě to kvalifikuje? Často si říkám, kurva, proč mě toto teda kvalifikuje? Ve mně není mír, já jsem naštvaný, vytočený, ale furt si říkám, k něčemu to přece musí být. Ale to, jako škoda, že to nemůžeš předat, protože
U většiny lidí převládá taková vnitřní naštvanost ze sebe. Jo. Oni ze sebe nemají úplně dobrý pocit, protože oni se oddali v té určité době, a to je správně, jo, vůbec ani bych to nehodnotil, tomu výkonu a té společnosti, protože my musíme nějak žít, to je, jako musíme něco vydělávat. A dost lidí to dělalo s určitým odporem, no a vrací se k té minulosti a teď slyším, ne, a já když se ptám, tak zkusme ty některé ty okamžiky otevřít, jo, vraťme se k tím, oni nám můžou zase jakoby napovědět, no a to slyšíš takový podivný třeba, ne, já už se k tomu nechci vracit, já už jsem to probral se svým psychoterapeutem, prostě jsme to uzavřeli, to je uzavřená kapitola, jo. A já říkám, no ale když říkáte zrovna tohle, tak to si vůbec nemyslím, že je to uzavřený, protože to ani nejde. Jo. A pomalu jsem se naučil pracovat a to se vlastně objevilo nejvíc v té mojí poslední knize Zrození osobnosti, kdy mě to došlo až úplně na konci, že člověk se do té minulosti svojí potřebuje vracet. A buď to se tam potřebuje vracet přímo, a nebo si udělá vlastně dvojínka, jako jsem si ho já udělal v té knize, kdy jsem si vytvořil svoji mladší podobu a já jako starší jsem se vrátil, pustil jsem tam toho mladšího a já jsem tomu mladšímu radil, co tam má předělat. Jo. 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 A takže vlastně těm lidem říkám, pojďme to zkusit, to je naděje, no tak to tam, tak to předěláte a věřte mi, že to ovlivní teďka vaší současnost, že to teďka zvládnete, jo. Tak, no říkej, ne, teď už ty chceš něco k tomu říct, že mě tohle, u tebe je to jednoduchý, jo, že ty se s tím vždycky nějak srovnáš, ale většina lidí to má těžký, jo. Jako, nevím vždycky, a bylo by to na debatu s psychoterapeutem, aby řekl, pan Horký, jo, počkejte. Jo, to jako samozřejmě. A napadlo mě jedna věc, tady ten výlet do minulosti, to je přímo psychoterapeutická metoda. Já jsem po jednom bolestivým rozchodu s jednou mojí přítelkyní jsem si navybíral, že jsem řekl, tak když jsem tak špatný člověk, jako tak strašně zlej, tak strašně moc se mi ublížil, jako ona řekla, tak strašný jsem sobec. A fakt jsem byl rozebraný na prvočinitele, tak jsem si říkal, tak já aspoň zjistím, co na to řeknou odborníci zvenku. Šel jsem na terapii, na holotropní dýchání, na všechny možné testy, kontroly, zjišťování. A začal jsem, co si teda lepit z těch střepů, co ze mě zbyly. A tam právě byla i jedna metoda, kdy přímo se řešilo vlastně jako jedna situace z mého dětství a rozestavili se kytka, jako nějaká židle a já. Aha. A ta kytka jsem byl, myslím, já jako malej, ta židle byl jako další účastník té situace a já jako já tady a teď jsem byl na svým místě. A prostě jsem si jakoby přesedal do těch míst, nebo jsem si ty postavy pozval k sobě a mluvil jsem s nima. To je přesně ono, jak ty říkáš, že ty si uděláš toho dvojníka a potkáš se s ním. A já jsem si to tehdy vzal i jako metodu, že já v určitých situacích si sebe pozvu. Ano, si třeba řekl, kurde, tuhle energii si pamatuju, že jsem cítila, ji nemám. Jo, ano. Horkáči, ano, je ti 30, ano. Co bys na tohle řekl? Ale to je a já si řekl, třeba, tak v tomhle s tebou úplně nesouhlasím, ale tohle stojí za úvahu. A ještě jsem to rozšířil, že si zvu kohokoliv. Že si třeba pozvu Messnera, ale i nežijící lidi. Jo? Že si pozvu prostě Einsteina. Ano, ano. Já si řekl, jako k tomuhle problému bys přistoupil jak Alberte. A já se tak jako pochechtávám, ale normálně si prostě vyberu si normálně ze světových osobností, kdo by mi tam teď seděl a toho si tam jako v hlavě pozvu. A tak si mám takový mentory jako. Hele, teď si mě, no ne, ty si mě hrozně uklidnil a... Je fakt, no, to je no, dobře, ne, jsem protože, tak to jsi úplnej magor. Mě moje žena už říkala, jestli nejsem schizofrení, jo, protože... Máš to taky. Úplně. A je fantastický, že opravdu i osobnosti, které už vidím, že třeba rostou, tak to mají taky, jo, že ten vnitřní dialog mají podobný. A jak ty říkáš, že se bavíš... s lidma, který už dávno nežijou. Že si s nima vlastně povídáš, jak to vidíš. Jo? Já teďka píšu nový román, který bude opravdu takovej, já nevím, jestli jsi neviděl od Tarkovského nějaký film. Asi ne, no. Jo. Tak tam byl jeden film krásný, který se jmenoval Andrej Rubdov. Rubdov.
Rublev. Rublev. A to říkám rusky. Což je těžký film. Právě, jo. A on, tam je jedna nádherná scéna, kdy zemře ten zvonař, který jako odlejvá ty zvony, a zůstane jeho syn, který mu je 10, 12, jo. A teď celá ta vesnice vlastně pláče, protože nejsou schopní ulejt zvon. No a ten kluk malej řekne, já to odliju, já to udělám. A teď tam vidíš to přemáhání, tu nedůvěru, ten smích těch dospělých a současně tu pomoc a teď všechno. Jo, a nakonec se ten zvon podaří odlít, jo. A mě ti člověče, já mám kamaráda, správce na hradu, jeden ze správců, a jsme od malička kamarádi a jednou chodíme na takový ty místa, kam se tam moc nesmí, až tam nahoru, a on se tam chová, jako kdyby tam byl tisíce let. Jo. A mě v tu chvíli napadlo, jestli on tam samozřejmě není prorostlý do nějaký historie, a zkrátka a dobře, začal jsem psát román o tom, jak strašně těžký bylo něco podobného jako v tom Andrejovi, postavit ten Pražský hrad, ty základy. Jo? Že vlastně v 10. století tam stály tři kostely. Pany Marie, stál tam toho Jiřího a třetí postavil vlastně tu rotundu, že jo, toho svatého Víta. Takže už tehdy to, jako, to bylo místo, které mělo obrovskou... Posvátný místo s obrovskou zlou. No ale furt se mi jakoby nezdálo, jak ten Václav opravdu byl zavražděný tím bratrem, jo? Protože to jsou jako, jsou jenom legendy a tak. No. Takže jsem si teda s tím promluvil. Jo? Promluvil a ještě jsem si pomohl teda mojí sestrou, která mi v tom pomáhá. No a je to hrozně zajímavé, jako, jak to je. Já to nechci prozradit, ale jak říkáš, jo? Tam samozřejmě může to být jenom moje představa, ale vyznívá to úplně jinak. To jsem zvědavý. No. A s tím bratrem taky. Prostě najednou ti to vrhne úplně do jiného světla, než ti dneska jakoby předkládají. Četl jsem tvoji první knihu a přemýšlel jsem hodně u toho nad formou a říkal jsem si právě, jak jsme se i tady bavili o tom, jak ty věci chystat, jak je dělat. Jestli to máš tak, že víš, o čem chceš psát a pak k tomu hledáš příběhy, nebo jestli to je, že vlastně hledáš příběhy vůbec ve svém světě a říkáš si, ale to mi tam zapadá, jo, a to jde na cestu, a tak ti to postupně vlastně, že ta knížka k tobě postupně přijde a ty jenom jako poctivě musíš dodržovat a zaznamenávat a pak to samozřejmě odedřít tu práci s tou jazykovou formou. Jak to je? Takže si uvědomuju, že my zdánlivě žijeme tu jednu ubohoučkou realitu, ale ve skutečnosti každý z nás žije tolik realit. Tak běžte tamhle do hotelu, já říkám. No právě, to se mi nechce, mně by se líbilo, vy máte hezký dům. to nejde. Ten třetí krok, že jsem si vytvořil to alter ego. Mm-hmm. To jsem já, který může klidně zemřít za mě, to znamená, hele, já budu za tebe umřít, bude ti 90, umřeš tak a tak. Ukaž mi to, jak to vypadá. Pokračování rozhovoru najdete na mém kanálu Hero Hero. Tam je všechno v plných délkách a bez reklam. Díky za zájem a pozornost, díky moc za podporu, za každý like i odběr. Mějte se krásně, váš Petr Horký. Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz, webináře klíčových životních dovedností.